Dobré odpoledne, vážení přátelé. Nejprve k tomu, proč jsem na poslední chvíli přehodil pořad nad dopisy posluchačů na 17. hodinu a nikoliv na 19. Volal mi včera Tomio Okamura s žádostí, zdali by nemohl tento týden vystoupit u mě v rádiu, protože už tady dlouho nebyl a dělo se něco důležitého a děje se něco důležitého. A já už mám všechno dopředu obsazené, a to až do pátku, takže tady byl jediný den, kdy jsem mohl udělat tuto změnu, že jsem přehodil pořad nad dopisy posluchačů od 17. hodiny. A to mi přijde na 20. hodinu. Je mi to líto, protože mám velmi závažné informace. Nicméně věřím, že ti, kteří jsou teď v práci nebo nemůžou poslouchat, si to poslechnou se záznamu. To je jedna věc. Druhá věc. Chtěl bych se dopředu omluvit vám, všem našim posluchačům, že tady budou u mě, někdy se odmlčím. Je to tím, že jsme chytili se Soňou pravděpodobně v Příčovech nějaký virus, bylo tam hodně moc lidí a není nám dobře. Máme všichni tři, dostal to i Martin, máme poměrně silný kašel, já už dvě noci pořádně nespal, bolí nás hlava, horečku nemáme, cítíme, chuť máme, takže covid to není a hlavně ten kašel. Takže znovu říkám, bereme na to teda léky, na ten kašel, nicméně jak hovořím, tak mě to kolikrát nutí k záchvatům kašle, tak to vždycky vypnu, abyste neslyšeli to moje chrchlání. Já jsem uvažoval dokonce, zdali se neomluvím a nezruším vysílání, ale pak mi to přišlo vůči vám nefér, protože kromě toho kašle, a je to slyšet i na hlase určitě, tak mi jinak nic není. A tak jsem se rozhodl, že to uděláme takhle. Tak. Teď Příčovy. Byl jsem velice spokojen a musím poděkovat touto cestou paní Alici Tomkové, majitelce zámečku Příčovech, že už po čtvrtým rokem udělala setkání vlastencům. Setkání bylo velice hojně navštívené s přáteli, s kterými jsme se tam setkali, tak jsme odhadovali návštěvnost mezi 1000 až 1500 lidmi, což na poměrně malém prostoru toho nádvoří, toho zámečku, bylo velmi, velmi hodně, protože to tam, ty místa, která byla určena k sezení, naprosto nestačila a lidi tam různě postávali a polehávali. To je jedna věc. Druhá věc, vyšlo perfektně počasí, protože se tam hnaly bouřkové mraky, a já jsem se obával, že přijde nějaká bouřka, jak původně slibovali meteorologové. Nakonec se to nevyplnilo. A bylo tam poměrně hodně teplo, takže na sluníčku to bylo opravdu, jako řekl bych, dost kruté. Nicméně, byly tam příspěvky skvělé. Naprosto vynikající příspěvky byly v panelu, který moderoval Stanislav Novotný, a byli tam významní energetici Ivan Noveský, Vladimír Štěpán, zemědělec, skvělý zemědělec, pan Jan Dejsek, a vystoupil tam i s krátkým příspěvkem, ale velmi důležitým i dopravní expert pan Jan Seidl. Nepléct s bezpečnostním expertem Janem Seidlem, který u mě vystoupí zítra, s kterým jsem se taky tam setkal. Pro vás mám dobrou informaci, domluvil jsem se tam s několika významnými panelisty, takže na příští týden je budu postupně zvát, aby mohli u nás vystoupit. Přislíbil mi to pan Vladimír Štěpán, skvělý jaderný, teda energetik, přes jadernou energetiku a všeho. Přislíbil mi to pan Jan Dejsek, to je potravinářský expert. Dále mi přislíbil účast přímo tady ve studiu herec Ivan Vyskočil. Já jsem ho nechtěl teď otravovat, protože on měl, znáte tu tragédii, která ho postihla a navíc po
dlouhé době dosáhl svého, že policie začne přešetřovat to úmrtí jeho syna, které bylo velice podivné a původně bylo označené za sebevraždu, ale pan Vyskočil od začátku tvrdí, že to byla vražda. Takže i přesto už se jako přenesl, takže tady vystoupí. Domluvil jsem se i s dalším hostem, spíš dámou, která tady už u nás byla, paní Herindová, která měla jeden z nejlepších projevů, co se týče rodiny, tam na celých Příčovech. A takže na tu telefon mám, takže je tady taky u mě bude. No a ještě jsem dostal kontakt, toho bych taky chtěl oslovit, už slibovaného Petra Štěpánka. Dále jsem se domluvil a vyjasnili jsme si všechny pochybnosti s panem doktorem Jindřichem Reichlem, takže i ten se tady objeví, a to proto, abychom my jako Svobodné rádio působili jako spojovatel a nikoliv jako rozdělovatel vlastenecké scény. Takže proto byly ty Příčovy důležité, že jsme tam získali nové kontakty na nové skvělé lidi. Tak a teď to nejhlavnější, co se tam řešilo. Mnozí z vás se to určitě slyšeli v našem přímém přenosu. Mluvím teď o tom panelu, o té energetice, protože tam bylo řečeno něco, o čemž já jsem hovořil už před 8 lety. A to, když jsem tady před 8 nebo 9 lety možná, ještě na minulém rádiu, když jsem si vytáhl ze zahraničních internetů, zahraničních webů, veškeré dostupné informace o novém světovém řádu. Ono se to potvrzuje. Jestli si pamatujete, v roce 2015 nebo 2016 jsem tady četl Štrasburské memorandum, které mi poskytli byzantští biskupové, a tam byly i data, kdy se to, co má stát, a ono se to doslova splnilo. Takže nový světový řád tady vznikl v roce 1775, a to v Bavorsku, kdy byl u zrodu jakýsi žid Adam Weishaupt. Tento žid zjistil jednu, byl to bankéř, zjistil jednu věc, pokud se spojí největší bankéři v Bavorsku, pak nezbude bavorské vládě nic jiného, nežli si půjčovat na svůj provoz peníze právně od nich. A jakmile budou to Bavorsko, jakmile bude natolik zadlužené, že by bez pomoci bankéřů zkrachovalo, tak je těmi bankéři ten stát plně ovládaný. Ono se to osvědčilo. A postupem času se to rozvířilo. Tehdy žili v Německu taková chudá židovská rodina, poměrně, no, nebyla chudá, ale řekl bych nevybočující, který se jmenovali Rothschildové, psáno německy, červený štít, tedy Rothschild. A ti měli, založili si banku, dostali se do toho spolku s tím Weishauptem. No a postupem času začali bohatnout, no a pak si měli dva syny, takže jeden syn si vzal na starosti evropské peníze a ten druhý britské a americké peníze. Rothschildové jsou nejbohatší bankerskou rodinou na světě a v jejich bohatství vzniklo v podstatě při bitvě u Waterloo, protože oni totiž rozhlásili, udělali to, že tam poslali člověka, který měl poštovní holuby. A protože věděli, že dříve se ty informace podávali jezdci, takže ty jezdci pojedou dva dny, když to ten holub to stihne, já nevím, za 6 hodin. A oni tedy rozhlásili, když viděli od toho poštovního holuba, jak dopadla bitva u Waterloo, tak Rothschildové rozhlásili, že prodávají akcie, které byly napojené na Napoleona Bonaparta, protože on vyhrál tuto bitvu a zruinuje je. A nebo to bylo opačně, že nakupovali od Bonaparta. No a všichni začali nakupat od nich. Bonaparte potom
se přišel skutečná zpráva, že Bonaparte prohrál u Waterloo a byl odsouzen do vyhnanství, tehdy už na svatou Helenu, odkud se nedostal. No a Rothschildové nakoupili za cenu papíru akcie, které ztratili skoro cenu. A proč? Protože ty akcie posléze zase tu cenu nabily. A oni takhle nesmírně zbohatli. Mimo jiné takhle podobně zbohatl i Sereš na britské libře. No a tihleti založili v podstatě spolek bankéřský. Dneska se tomu říká nový světový řád. A já nevěřím, že jsou tam nějaký mimozemšťany a centrální mozek lidstva, takový ty žvásty, co se... Ne, nový světový řád, a neboli podle Radima Valenčíka globální mocnosti, podle Martina Kollera globální lichváři, tak to jsou, aspoň podle informací, které jsem měl, nejvýznamnější bankerské rodiny a podílí se na tom i nejbohatší bankerská rodina Číny, a to je rodina Li, která ovládá čínskou ekonomiku. No a tito bankéři zjistili, že během času měli plán dlouhodobý, 250 let dlouhodobý plán, jak depopulovat zemi, tedy snížit obyvatelstvo na zeměkouli, protože zjistili, že zeměkoule pomalu začíná jí docházet nerostné zásoby. No a aby bylo pro ně a jejich potomky a potomky potomků a tak dále, tak je nutné, aby se snížila populace na zeměkouli. Původní plán, který byl už v roce asi 1870, dostal reálnou podobu během druhého vatikánského koncilu v Římě, kde se sešel takzvaný římský klub, to je taková, řekl bych, výrobní jednotka toho nového světového řádu těch bankéřů. Je tam ještě trilaterální komise, později vznikl Bilderberg Group a další, Aspen Institute, ten je vyloženě americký. No, a tam se dohodl postupný plán tak, aby do roku 2030 se začaly snižovat, rapidně snižovat počty obyvatel na Zemi. A oni nechtěli atomovou válku. Oni jsou proti té atomové válce, protože atomová válka zničí všechno. Zničí i výrobní závody, které jim patří ve většině zemí světa. Zničí i ostatní zařízení, infrastrukturu, domy, všechno. A tak ta depopulace země spočívala v tom, že se pokoušeli podle plánu přijatého v roku 1965 nejprve vyzkoušet, jak to bude vypadat, když uměle vyvolají tu ropovou krizi, ropnou krizi, kdy si pamatujete, jak se stály fronty v Americe na benzín, tady v Evropě se stály fronty. Nás se to trochu nedotklo, nebo vůbec nedotklo, protože my jsme tenkrát byli nejužším spolupracovníkem tehdejšího Sovětského svazu. No a Sovětský svaz nebyl napojen na Mezinárodní světový fond, nebyl napojen na tyto různé instituty, stejně tak socialistické státy, takže u nás žádná ropná krize se nekonala, byť se také zdražil benzín tehdy. No a oni si vyzkoušeli tehdy v té ropné krizi, já nevím, 72-73, že ty lidi vůbec se nerozčulujou, že se vůbec neprotestujou, že nechodějí defenestrovat ty svý vládce, že sklopili uši jako ovce a stojí ve frontách jak debilové na benzín a naftu a platí vyšší ceny a oni si mnou Rusy jak vydělávali. No a tam se potom dohodli při této ropné krizi ze státy vyvážejícími ropy OPEC, tak se dohodli, že oni sem nacpou té ropy tolik, aby zase spadla ta cena toho benzínu a bylo toho benzínu a nafty dost, těch pohonných hmot, ale měli podmínku, a to už bylo podepsáno právě v Římě v 65. roce, že se sem budou muset brát arabští muslimští migranti. Copak ve Francii, ve Británii
tam už to jako byli na to zvyklí, protože oni tam zapoje Britové měli Dominium, které tam ty černochy táhalo, většinou to byli černoši muslimského vyznání. No a Francouzi měli také spoustu kolonií, takže některé ty kolonie dostali automaticky, když se osamostatnili, dostali francouzské občanství a ty tam taky chodili. Ovšem oni se potom začali spát i do dalších evropských zemí, které byly totálně civilizačně a řekl bych demograficky bílé, protože u nás nikdy v těchto zemích, nejenom u nás, ale nikdy se nerodili černí lidé, nebylo to přirozené. Ale dostali se do Německa, dostali se všude možně, navíc tam začali chodit od 50. let velké množství Turků do Německa na práci. A oni šli dál. A teď si povíme, jaké jsou cíle globalistů. Totální zničení Evropy. Evropa musí být totálně zničena. Jestli si pamatujete, není to tak dlouho, je to tak 3 roky zpátky, kdy byla ta první migrantská krize v roce 2015-16, tak jakýsi panák z Evropské komise, a teďka nevím, který to byl, prohlásil, že ta migrace je logická a že se musí Afrika, životní úroveň Afriky a Evropy vyrovnat. Tehdy, když jsme tohle vysílali, tak nám lidi psali, no a jak teda chtějí do Afriky, aby se tam ten průmysl tak zvedl. Jenomže ono to bylo vážení myšleno opačně. Ne, že se Afrika dostane ekonomicky na úroveň Evropy, ale že se Evropa musí dostat ekonomicky na úroveň Afriky. Tak to bylo myšleno. A takto se to všechno děje. My se ptáme, tady se rozčilujeme, proč tady zdražujou tak elektriku, když máme ji na zbytek a jsme z Francií, která má 14 ledených elektráren na další 2 staví nebo bude stavět, tak jsme jedině 2 státy, které vyvážejí elektriku. No musíme. Za prvé, všechny státy Evropy jsou loutkami nového světového řádu. Všechny státy Evropy, ty vlády, jsou dosazené. Nechoďme daleko. Kdo znal na Slovensku 3/4 roku před volbami prezidentskými nějakou Čaputovou? Nikdo. A je prezidentka. Protože se to udělalo. Dneska má velkou Petr Žantovský tam řekl, že se bojí v Příčovech, aby se u nás nestala prezidentkou taky pseudo-Čaputová. Měl na mysli Nerudovou. To je totéž. Ženská, která naprosto nerozumí politice, naprosto se nehodí na takovou vysokou nejvyšší funkci, stejně tak, jako se na to nehodí Čaputová, ale je poslušná, protože ženský jsou mnohem víc poslušní než chlapy. Výjimku tvoří Fiala. Ten je poslušný jako ženská. A ještě možná víc. Tak, ten pán. Všechno tady bude hrozně drahé. Tím, že se musela vyvolat válka s Ruskou federací přes Ukrajinu, tak to je další snaha za 200 let snahy zničit nejvýchodnější Slovany Rusy. Ze 2 důvodů. Prvním důvodem je ohromné nerostné bohatství, největší nerostné bohatství na světě. Nedávno objevili ruští vědci na ruské části Antarktidy, která jim patří, a Američany to strašně štve, zásoby ropy na 150 let pro Evropu. Na 150 let. Takže nějaká ropná krize a elektromobilita, k tomu se dostanu. Takže to je jeden důvod, proč se 200 let především anglická, tehdy to byla CAC, teďka je to MI5, zkrátka anglické tajné služby, se snaží zničit Rusy. A druhá věc, podívejte se, Rusy nikdy nikdo neporazil. Načas se to povedlo trochu Mongolům a asijským těm, ale Rusové se vždycky vymanili. Vždycky se vymanili. Vyhnali zlatou hordu. Díky ruským armádám se rozpadla zlatá horda. V podstatě na 2 státy pak zanikla.
Kublaj Chán se tam snažil uchytit, taky neuspěl. Později se tam chtěl umístit Napoleon. Tehdy, když se bavil vojevůdce Kutuzov s tehdejším carem Alexandrem III., tak mu nastínil svoji taktiku spálené země. Carovi se to nelíbilo, ten chtěl, aby ho porazili ve velké bitvě. No ale když potom vypukla ta velká bitva u Borodina, tak zjistil, že polovina armády, ruské armády, tam přišla o život. A stejný počet lidí tam přišel o život ve francouzské Napoleonově armádě. Jenomže Napoleon tady měl 750 000 armádu. Rusů bylo přes 200 tisíc. Takže tam ty ztráty byly ohromné. A tak ani carovi nezbylo nic jiného, než souhlasit s tím, s taktikou spálené země. Dokonce kvůli tomu zapálili úplně vyprázdněnou Moskvu. A tehdy slíbil Kutuzov carovi, že Napoleon a jeho vojáci budou žrát vlastní koně a dopadne to tak, že ruští vojáci napojí své koně v Paříži v Séně. A stalo se. Francouzští vojáci skutečně zabíjeli a jedli koně a skutečně, i když se toho Kutuzov nedožil, ten nastydnul a zemřel při nějaké trestní výpravě v Polsku, myslím, ale skutečně se dostali ruská vojska až do Paříže, kde napojili své koně v Séně. A proto je největším nebezpečím bankéřských zločinců nového světového řádu, globálních mocností, lichvářů, je Rusko. Protože ruští Slované drží při sobě a vědí, že je nikdy vojensky neporazí. Nikdo není schopen porazit ruského člověka, protože ten se bude, viděli jsme to za první a hlavně za druhé světové války. Takže co se musí udělat? Zničit zbytek Evropy. Tak a teď poslouchejte, jak to bude vypadat. Jsou to strašná slova, vážení. Jsem rád, že to nemyslím si jenom já, který to tady už říká dlouho, ale že to říkají i odborníci, které tady potom budu mít. Například pan Stanislav Novotný nebo Ivan Noveský, Vladimír Štěpán, ty o tom mluvili taky. Musíme mít co nejdražší ceny. Energie, plynu, pohonných hmot, aby co nejvíc lidem sebrali úspory. Protože český národ je spořivý. Oni moc dobře, ta vláda ví, kolik má český národ naspořeno. Jsou to ohromné miliardy. A o ty se musí připravit. A tak se to všechno záměrně zdraží. Ale to není všechno. Přijde to, co přišli s tím piráti před volbama v loni v říjnu, a co je stálo výsledek ve volbách? Že radši lidi kroužkovali ty zločince mafiánský ze stanu. Oni totiž přišli s tím, že jsou tady směšné daně z nemovitostí. A říkali a podporovala je ČSSD, a to varuji, nevěřte ani ČSSD, socanům, nevěřte ani v komunálních volbách. Oni to mají v programu, že budou zvedat daně z nemovitostí, a teď poslouchejte pozorně, na 2%, nejdříve na 2% z tržní ceny nemovitosti. To nemůže nikdo zaplatit. Ceny nemovitostí záměrně za posledních 30 let vyrostly několikanásobně nahoru. Zatímco se postavil dům začátkem nebo koncem 80. let, patrový dům o, já nevím, 5-6 místnostech a měl v 88. roce hodnotu, ten dům i s pozemkem, měl hodnotu, dejme tomu, 400-500 tisíc korun, tak dneska má hodnotu desetinásobnou, 5-6 milionů korun. To bylo záměrně udělané, aby až se přijme tato směrnice, tento zákon, tak nejdříve ty lidé budou platit 2% z tržní ceny. Tak si vemte, že třeba z 5 milionového baráku
1% je 550 tisíc. Kdo je schopen z lidí normálních platit zpočátku 100 tisíc korun daň z nemovitosti? A při těch vysokých cenách je naplánováno, že tato daň se zvedne až na 5%. To znamená, že místo 100 tisíc by ten člověk musel za rok zaplatit 500 000. A to už nezaplatí ani ti bohatší, protože se bude strašně zdražovat jídlo. Má to jeden jediný cíl, vážení. Přijít o veškeré nemovitosti, které ještě vlastní lidé. A to o rodinné domy, o byty ve vlastnictví, soukromém vlastnictví, o chaty, o chalupy, o pole, o veškerý nemovitý majetek. Bude to zase dělat, velice se to udělá, velice sofistikovaně, velice chytře. A toto já jsem říkal před 8 nebo 9 lety, nikdo mi nevěřil. Byl jsem označován za blázna, za konspirátora, za debila. Ale je to tak. Oni už teďka na to najeli. Možná, že jste někdo na internetu našel nějaký inzerát, že nějaká firma nabízí lidem, že starším lidem samozřejmě, že jim odkoupí za tržní cenu, kterou si stanoví samozřejmě podle sebe, jejich nemovitost, dá jim peníze, nebude chtít nájem, jenom si ti lidé tam zaplatí ty náklady na živobytí s jedním jediným důsledkem. Tu nemovitost nezdědí děti. To znamená, že po staletí, tisíciletí se grunty nemovitosti dědily z generace na generace. Starší generace odešla, mladší generace se tam nastěhovala, měla děti, protože měli střechu nad hlavou, měli tam teplo, i za války, za první i druhé, měli teplo, a ne jako teď, a k tomu se ještě dostanu, a oni by neměli kde bydlet. Nájmy budou tak drahé, že budou všichni závislí na milodarech od státu, aby vůbec neskončili na ulicích. Bude to mít jeden jediný důsledek. Nebudou se uzavírat manželství, nebudou se rodit děti, a proto jsou ty placené 50 milionů dotace Prague Pride a všechny tyhle ty nesmyslné 76 pohlavními šílenci. To je všechno jenom kvůli tomu, aby se přestali rodit lidi. A další věc. Naše vláda, nejhorší vláda, jakou jsme tady v historii měli, nám nakazuje být v 18 stupních. Umíte si představit, kolik starších lidí zemře na prochladnutí, kolik malých dětí zemře na prochladnutí, a to je ten cíl tohohle toho všeho. Jediná cesta, vážení, jediná cesta je, jak se tomu zabránit. Jít maďarskou cestou, protože Maďarsko je jediný stát v Evropě, který jasně těm zločincům a vrahům z Evropské komise řeklo, myslím Maďarsko, že si to bude dělat u sebe podle sebe, a jestli se to nebude Evropské komisi a Evropské unii líbit, takže se s nima rozloučí a normálně vypadnou. Vydělali by na tom. Já už jsem tady před časem v tomto pořadu tvrdil a říkal, mám na to doklady, našel bych to, že my za 7 let, protože se vždycky ve Evropské komisi a Evropské unii dělá finanční rozpočet na 7 let, tak my dostaneme skoro 600 miliard eur dotace za 7 let. Ale víte, kolik my tam do toho dáme peněz? Více jak 2,5 bilionu korun. Tady je ta zlodějna. Nejenom to, co se musí platit do Evropské unie, ty poplatky, nejenom co se musí platit do NATO, ale NATO si vymyslelo, že musíme mít 2% HDP, což je o 70 miliard korun ročně víc do zbrojení americkými zbraněmi, aby se Američani měli líp a jejich důchodci, pokud berou důchod. Takže toto je celý cíl a všechno toho, co se teďka děje. Sebrat lidem veškerou naději.
sebrat lidem veškeré úspory. Protože ty lidé, to je v lidské přirozenosti, se vážení budou snažit ze začátku se uškudlit, topit si všelijak, nabalit si svetrama, já nevím, co ještě. Zkrátka budou se snažit přežít a budou to doplácet z úspor. Ale jednou ty úspory dojdou a pak o ty nemovitosti přijdou. Za prvé, za druhé, bude nedostatek, šílený nedostatek pracovních míst. Proto vymysleli tu technickou revoluci 4.0. Všechno budou dělat roboti. Lidi nebudou potřeba. Tak na co tady budou? Proto udělají to, co chtějí prosadit, to je digitální měna. A lidi, kteří by se chtěli bránit, tak budou odsouzeni jedním kliknutím počítače nebo myši ke smrti hlady, protože vám zablokují, jestli to dopustíme, tak nám zablokují karty a my se k vlastním penězům nedostaneme. K vlastním penězům se nedostaneme, protože nám to zakážou. A dostanou se ke svým vlastním penězům, ale zase jenom co jim dovolí ti, kteří budou držet hubu a krok. To je celý plán, který naplňuje Fialova vlastizrádná vláda. To už, vážení, není fašismus. To už není nacismus. Za fašismu a nacismu byla šance na přežití. Při tomto, co na nás chystají, ta šance tady se rovná téměř nule. Protože jak lidé, kteří už teď žijou od výplatě k výplati, to vydržejí, to nevím. Kolik lidí bude vyhozených z práce, protože fabriky zavřou. Já už jsem teďka čet nedávno takový rozhovor od ředitele velké mlékárny, největší mlékárna tady u nás, který říkal, že v roce 2021 platil při distribuci stejného množství mléka za energie, za všechny energie, 17 milionů korun, ta firma. Teď za půl roku, 22, už zaplatili 52 milionů korun. A on říkal, jak to mám, kam to mám rozpustit do marže, kdyby mi to nikdo nekupoval, nikdo by na to neměl. A tak to zavřem. Takhle to je, kvůli tomu tohle to je. A takový ty snahy odejít z lipské burzy, objednat si bilaterální smlouvou přímé dodávky plynu z Ruska, ano, to všechno by dělala normální vláda, tak jako to dělá třeba Orbán. Ale uvědomte si, že tato vláda, tyhle ty šašci a zrádci, tak ti poslouchají nový světový řád, který je představen, nebo představitelem jeho je Evropská komise, ale ta Evropská komise musí taky poslouchat. Podívejte se na Macrona, teď to je Rothschildův pucflek. Ten musí dělat to, co mu nařídějí Rothschildové. A ty chtějí onu zlatou miliardu a dokonce, jak prohlásil, než, a nedá se jinak říct, než zhebnul 103-letý John D. Rockefeller, který zemřel po transplantaci již 7. dětského srdce a chtěl se dožít 130 let, tak ten říkal, miliarda je moc. Půl miliardy na to, aby otroků, půl miliardy otroků stačí na to, aby nás tu elitu uživilo úplně bohatě. Vážení, toto, to nebylo takhle řečeno v příčovech. Bylo to řečeno zaobaleně. Já to říkám tak, jak to je. Nechci nikoho strašit. To jsou fakta. Takhle to je naplánované. A teď, co s tím dělat? Za prvé, říkat všem lidem na potkání to, co jsem teďka říkal, co na nás chystají. Vždyť už je to vidět, už to tady cítíme. A budeme cítit. Říkat lidem, aby poslouchali alternativní média, že se dozvědí pravdu a ne ty lži. Protože Česká televize, Seznam zprávy, i Děs a tohleto, to jsou největší manipulátoři, jaký kdy v historii České republiky, Československa a zemí koruny české vůbec existovaly. Tam není pravda ani když řeknou zprávy o počasí. Tak aby nevěřili.
český národ si to vybral k tomu zničení zkratku. Za prvé to udělal nezákonným způsobem Rychetský, když změnil ten volební zákon v průběhu kampaně, což je do nebe volající a měl by za to jít na doživotí do vězení. A za druhé, čeští lidé se zachovali jako hlupci. Oni volili srdcem. Volili strany, které je balamutily, které neměly šanci se dostat do sněmovny a dali tak hlasy v podstatě. Ten 1 170 000 propadnutých hlasů tak šel v podstatě největší měrou pětikolce. Největší měrou šel pětikolce. Takže ti, kteří volili takzvaně srdcem a že mají svědomí čisté, tak ti jsou zodpovědní za to, kam nás tato vláda teď žene. Do zničení. Jsou za to zodpovědní. Ať se to lidem líbí nebo ne, je to tak. Protože každý normální člověk si řekne, nechci tady toho a toho. Udělám všechno proto, aby se to tomu zabránilo. Budu tedy muset volit menší zlo. Tady byl jeden náš posluchač, který mi napsal SMS-ku, prosím vás, už furt volíme od 90. roku menší zlo, to je přece nesmysl. Vážený pane, menší zlo se volilo už půl století nebo 500 let, možná 600 let před naším letopočtem v Periklově demokratických Aténách. Tam se taky muselo volit už menší zlo. Tak to prostě je, protože málo kdy v demokracii se objeví strana nebo skupina lidí, která by získala 51%. To se stane v totalitě. V demokracii se to nestává. A tak těm, kteří říkali, že nechtějí volit menší zlo, tak budou volit tím, že budou volit srdcem, anebo nepůjdou k volbám, tak budou volit naši záhubu. Je to na nich. Takže teď na podzim je možné tomu trošku zabránit. Oni ti piráti totiž před 4 lety opanovali hodně měst a dělají tam taková opatření, že podívejte se na Prahu. Praha, ať byla Krnáčová, jaká byla, tak Praha byla jakž takž průjezdná. Za Hřiba a toho těch zločinců čižinských, tak se Praha stává neprůjezdnou. A dělá se to na schvál. Oni na schvál tam dávají cyklopruhy, po kterých cyklisti nejezdí, jenom nějací šílenci, kteří chtějí jezdit na kole a čuchat ty výfukové kouře a smrady. To jsou šílenci, kteří tam potom v Praze jezdí na kolech, protože si škodí tak zdraví, že to až není hezké. Ale je to proto, aby se tam zneprůjezdnila ta Praha a aby se ty lidé co nejvíce omezili. Takže je potřeba velmi bedlivě dávat pozor na to, koho si vyvolíte. Volby, komunální volby, mají tu výhodu, že nemusíte volit jednu stranu. Můžete volit jednu stranu. Úplně ideální by bylo, kdybyste zvolili jednu stranu, o které víte, že vás bude zastupovat vždycky dobře. A vždycky bude bojovat za lidi. Tu můžete zaškrtnout celou a můžete tam dát, já nevím, 3 kroužky lidí, kteří chcete, aby se dostali nahoru. A nebo můžete volit počet zastupitelů napříč všema stranama. Ale dávejte velmi dobrý pozor. Většina těch pětikolky se bude schovávat za různé spolky a volební uskupení v těch městech a obcích, aby to nebylo vidět. Protože pětikolka má šílený strach. Ona ví, že tady narůstá temný hněv lidí a narůstá v podstatě kvadraticky, protože ti lidé mají pořád horší a horší podmínky životu. A tak oni zalezou do všelijakých pro město a bude líp a já nevím co ještě. Vygooglujte si ty lidi a nevolte tam jediného člověka, který měl kdy co společného se stranou, která je v pětikolce. Protože pokud si je zvolíte,
tak se udělá opět další veliká zkratka na to, abychom jako stát přestali existovat. Protože to je cíl Pirátů, to je cíl Topky, KDU ČSL, do tam ještě STANu samozřejmě, to je mafiánská strana, jak vyšitá. No a ODSka v podání předsedy Fialy, ta už dávno není pravicovou stranou, když ji zakládal Václav Klaus. To je klientelistická strana. Takže nevolte tyto lidi. Byli byste na tom ještě hůř a rychleji, než to, co nám dělá vláda. Jedna věc. 3.9. je na Václavském náměstí demonstrace za odstoupení této vlády. Já pominu teď, že ti zadavatelé si tam v podstatě, nebudu říkám ukradli, ale vypůjčili dlouholetý slogan SPD, a to republika na prvním místě. To SPD má jako slogan, já nevím, asi 5-6 let. Je to jedno. Ale je potřeba, aby tam demonstrace se koná za demisi vlády. Je potřeba, aby tam bylo co nejvíce lidí, byť. A teď musím, abych si zachoval rovnou páteř, tak byť tam budou vystupovat lidé, se kterými bych nejenom nešel na kávu, ale kterým bych ani nepodal ruku. I takový se obožu žel najdou a hlásí se k vlastenecké scéně. Bohužel, ale přesto je potřeba, pak tam budou dobří. Já jsem se teď dověděl, že tam bude vystupovat třeba za SPD Jirka Kobza. Velmi dobrý a bojovný člověk, který neuhne a nezradí. Takže je potřeba, aby tam teď se dělali co největší demonstrace proti této vládě. A dneska, až tady bude Tomio Okamura, tak já ho budu apelovat na něj, tedy v soukromě, ne v rádiu, aby taky svolal v září demonstraci jako demonstraci SPD, aby bylo vidět, kdo se chce postavit bez bázně a hany do čela protestujících lidí a který má možnost, sice omezenou, ale možnost ve sněmovně. Takže, vážení přátelé, vy, kdož můžete, tak tam běžte. No a já teď ještě vemu pár SMS-ek, jestli nějaké přišly, protože říkám, je to velice časné na to, že je letní doba, časná hodina na tento pořad. A tak já tady žádnou SMS-ku nevidím, zatím nepřišlo nic. Jo, tady to jsou SMS-ky, které sem chodí a jsou blokovaná ta čísla, takže tady píše paní Kučerová, že neslyší, nerozumí ani slovo, že je špatný zvuk. Mně to tady ukazuje úplně dobře. Paní Kučerová, jestli mě slyšíte, tak si zkuste restartovat počítač. Ono se totiž klidně stává, někdy stává, že ten počítač si tam chytne nějaký útok nebo něco takového a stane se tam smyčka, blbne to a tím, když se to restartuje, tak se ta smyčka v podstatě tak se ta smyčka vyřadí a je to slyšet normálně. Takže to je jediný, co bych vám mohl poradit. Takže i když je tady dneska poměrně méně, mnohem méně, o polovinu méně lidí, nebo ještě o jenom třetina lidí, tak využijte toho, že ten pořad je pro vás a můžete se ptát na něco, co jsem říkal, ale i na další věci, protože já jsem to, co jsem měl na srdci, jsem řekl. Tak teďka tady, tady mě nabádala nějaká posluchačka, se mě ptala, když vysíláme pořady z biskupy, jestli už mě osvítil Duch Svatý a Bůh a jestli jsem se dal na víru, tak nedal. Prosím vás, nedal. Já mám materialistické vzdělání a to nemyslím jako ve zlém. Já velice vyznávám, uznat, zaprvé jsem křtěný v kostele.
Já jsem křtěný církví Československou husickou, protože mý rodiče byli, teda moje maminka byla členkou Československé husické církve, nebo jak se to jmenovalo. Tak. Ale já nevěřím Boha. A teďka zvonil telefon, já jsem kaslal, takže jsem to nestačil vzít. Tak zavolám, zavolejte prosím znova. Tak, tady se mi teď objevily SMSky ještě na pořad s Pepou Skálou. Tak je vidět, že tam, no, teda spoustu SMSek se mi teď objevilo z pořadu s panem Pepou Skálou. No, tak to je tedy podivné, co se to tady s tím telefonem. Tak tady píšou Dvořákovi z Prahy, že mají zvuk dobrý. Takže to bude paní Kučerová jen asi lokálně u vás. Jo, takže asi tak. No a protože posluchač, který volal, se už neozval, tak já se vrátím k té víře. Já uznávám, já se považuji za křesťansky vychovaného člověka a snažím se celý život zásluhou mých rodičů žít tak, abych naplňoval zásady desatera. Během času, jakmile jsem dospěl, tak jsem se údivem přečetl, že v podstatě desatero božích přikázání nemá původ v křesťanstvu, ale v židovstvu, které tady bylo dříve než křesťanství, a je mi to úplně jedno. Ale já bych podepsal všemi deseti to desatero přikázání, protože podle toho by měli lidé žít. Tak, teď je mu ten telefon. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, tady je Jan z Nejtku. Dobrý večer. Já vás zdravím, pane kapele, a všechny posluchači, a chci říct, že to, co jste říkal, je naprostá pravda, já to tak cítím už několik let, už to vím, jak jste mluvil o tom asi v roce 2016, myslím, že jste měl ten pořad takovej o té církvi. Ano, Štrasburské memorandum. Ano, ano. Tam to bylo, tak to ano. Tam to jsem poslouchala a musím říct, že ať věříme na to, jestli je pravdivý Ježíš teď ty jména, jak byla prostě, že to není pravdivý spis sionských protokoly. Jo, protokoly sionských mudrců, no tak to je v té fázu, ano. Ano, není rozhodující, jestli je to pravda nebo ne, ale důležitý je, že se přesně podle toho to jede. Naprosto přesně se podle toho jede. A vidíme to na té justici, která absolutně pracuje pro tu skupinu, která nás chce zničit. Ano. A včera, když jsem poslouchala ze záznamu ty Příšovice. Příčovy. Příšovy. Příčovy. Příčovy, pardon. No, tak jsem, zapleselo mi srdce, když jsem slyšela pana Stanislava Novotného, protože on to řekl přesně tak, jak to cítím a jak to cítí mnoho lidí, ale zatím prostě je nás pořád ještě málo. Ale ono to těm lidem docvakne a že začnou přicházet o majetky a já doufám, že já doufám teda, že se skutečně podaří tuhletu vládu odsunout a dát tam prostě na jejich místo odborníky, který nepodlehnou tlaku, budou makat pro Českou republiku, pro český občany a ne pro cizáky. A tyhle ty hajzlové, co tam jsou, takže budou po zásluze potrestáni. Mají teda kliku, že byl zrušen trest smrti, ale není problém, aby se znovu obnovil, protože pro takový parchanty ani jiný trest neexistuje, nemůže ani být. To je všechno, paní, co ano, jsem chtěla ještě, říct. Ještě vám chci říct jednu věc, co já se bojím. Ano. Tahle ta vláda totiž může klidně dát demisi,
klidně se můžou vyměnit všichni ministři, ale já mám ohromné obavy z toho, že oni mají připravené, a už jsem o tom hovořil, připravené lidi, kteří jsou naprosto čistí, kteří nemají žádné škraloupy, ale poslušní jsou jako pejsci. A ti by se tam dostali místo těchto těch zločinců, lidi by si zapleskali, řekli, no jo, já se koukal na Google, na toho ministra, on je naprosto čistý, ale oni by poslouchali a dělali přesně to, co dělají ti, kteří by je tahali spoza té plenty za provázky. Proto je potřeba, a budu o tom dneska mluvit s Okamurou, aby se napříč politickými stranami vytvořila nebo vytvářela stínová vláda skutečných odborníků, kteří by rozuměli tému problematice a pokusili se, pokud by se tato vláda se podařila svrhnout, tak aby se pokusili dostat se k té moci a zachránit tuhle zemi. Ano. Ano, to s vámi naprosto souhlasím. A my, co sledujeme to dění, co jsme napojení na váš rozhlas a na jiný média, tak víme, o jaké lidi jde. A pokud v té vládě nebudou takový lidi jako Stanislav Novotný, pan Štěpán, pan Ivan Noveský, tyhle ty lidi, který... Třeba i paní Vitásková, jo, protože ona projevila dost občanský statečnosti, kdy se soudila s těmi gaunery, jako byl Topolánek a podobně. A určitě taky není tak naivní, aby nevěděla, co se na nás chystá. A ono těch osobností je samozřejmě víc. Pan Radim teď... Valenčík. Ano. Mně ty jména vypadávají, jak jsem rozčílená, tak najednou zapomínám jména, takže mi to promiňte. Takže tyhle ty lidi známí, pokud v té vládě nebudou, tak pro mě ta vláda není přijatelná nová, která by eventuálně vznikla, protože jsou lidi, kteří už teď pracují a jsou v opozici a skutečný opozici a ty tam chci vidět. Ty tam chci vidět a pokud tam nebudou a budou tam zase dostrčené nějaké figurky, tak to jako si myslím, že to prohlednou i ostatní občané. To, já si jako myslím, že ano, máte pravdu, paní Jana. No, tak no. Jo. Děkuji, to je mějte všechno. Mějte se taky hezky, naschle. Tak, vážení přátelé, já vemu ještě jednu SMSku, protože se nám blíží 6. hodina. A já se budu odpočinout trochu a napít se. Na YouTube je před 5 hodinami zveřejné prohlášení paní Zvěrtek Hamplové, že zákon ohledně snížení teplot v bytech a tak dále je protiústavní a protiprávní a už to napsala Fialovi a tak dále. Radek z Moravy. Pane Radku, co pak si tato vláda, tato garnitura něco dělá ze zákonů? Něco dělá s ústavou, z ústavy a s dodržování předpisů? Tato vláda uvědomí své 108 z vysoka kašle na jakékoliv právo. Paní doktorka nebo magistra Zvěrtek Hamplová má pravdu. Ale jestliže můžou stíhat ty soudy zprofanované, skorumpované a vládě lezoucí do zadku, jestli mohou soudit a odsuzovat lidi za pouhý názor, vyjádřený třeba na Facebooku, tak se nic nezmění. Protože jestliže člověk napíše něco na Facebooku a dostane za to podmínku a někteří dokonce, jako ty teďka, co jsou zatčeni, jsou ve vazbě jenom za to, že protestovali a že tam toho šíleného Koubka pronásledoval ten člověk, aby ho zprofanoval. Že to je šílenec, ten Koubek. Tak dokud takové soudy budou v České republice, tak se vůbec nic nezmění a s nějakými protesty a trestními oznámeními na vládu, tak si budou akorát tak vytírat zadek. Bohužel
taková je skutečnost v této zemi, která dříve patřila k nejvyspělejším na světě. Bohužel je to už minulost, která se nám už nikdy nevrátí. Tak vážení, máme 18. hodinu, já se s vámi na čtvrt hodinky rozloučím a vypište zatím SMSky ve 7:15 i volejte, protože toho využijte, protože to je pořad o vás s vámi a s vašimi telefonáty a já už jsem řekl všechno, co jsem chtěl říct, co mě inspirovali k tomu příčovi. Takže ve 7:15 se budu těšit opět naslyšenou s vámi ze všemi. Musel jsem tuhle tu skvělou písničku Jana Wericha stopnout, ale vy, kdo máte rádi, stejně jako já, film Císařů pekař a pekařů císař, tak já ji pustím na závěr ještě jednou a celou. Takže teď se dostávám k vašim dotazům, ale předtím jsem zapomněl jednu důležitou věc. My jsme se setkali, vážení přátelé, vážení posluchači, v Příčovech s velkým množstvím našich posluchačů. Dokonce jsme zažili, nebo já jsem zažil takovou úsměvnou chvilku, kdy jsme seděli vedle dvou našich posluchačů a oni právě o Svobodném rádiu mluvili a vůbec netušili, že tam se Soňou sedíme my dva. Tak když jsem se usmál, tak se ptal, čemu se směju, já říkám, protože hovoříte o nás. A ten jeden pán říká, no to já vám nevěřím, to mi musíte ukázat v občánku. A já jsem říkal, no já vám občánku ukazovat nebudu, protože to je ponižující, ale věřte si nebo nevěřte, ale ze Svobodného rádia jsme opravdu my. Tak, ale hlavně já musím poděkovat všem, kteří jste se nám přihlásili a bylo jich hodně, kteří jste nám vyjádřili poděkování za naši práci a věřte, že to vůbec není jednoduchá práce a hlavně všem těm, kteří jste nám do Příčov přivezli finanční dary na provoz rádia a na obhajobu při na tom, co nás čeká ten soudní proces. Stal se mi tam takový případ, který mi vehnal pomalu slzy do očí. Představte si, že mě tam odchytil Tomáš Vandas, s kterým jsem se taky bavil a kterého zase pozvu do rádia, abychom byli nejenom, abychom byli pro všechny strany, které to myslí vlastenecky, a že by se mnou chtěl mluvit nějaký pán, který přijel kvůli nám do Příčov s Příbrami. Byl to starší pán a ten mi potom předal obálku s tím, že je z domova důchodců v Příbrami, kde nás všichni poslouchají a vybrali ti důchodci mezi sebou nějaké peníze a pověřili ho, aby nám je přivez osobně, protože jim dělá problém to nějakým způsobem posílat elektronicky. Takže všem důchodcům, kteří pověřili toho pána, bohužel neznám jméno, tak on se mi představil, ale v tom hluku a zmatku tam jsem ho přeslechl, tak bych chtěl poděkovat těm důchodcům a věřím, že se naše pořady budou líbit i nadále. Ještě jednou děkuju a nejenom jim, ale i všem, kteří nás tam oslovili, chtěli se s námi vyfotit, popřáli nám hodně zdaru. A pan Drahoš třeba z Brna se tam přijel podívat, taky jsme se s ním tam pobavili. Opravdu bylo to velmi, velmi příjemné setkání a potěšilo nás, kolik našich posluchačů do Příčov přijelo. Takže opravdu to bylo velmi a velmi milé, udělali jste nám radost. A abych se vám přiznal, tak mě to znova nabilo energií, protože přece jenom to není nic jednoduchého. Já si musím na každý pořad dělat scénář, abych věděl, o čem budu hovořit. A to je mnohdy dost obtížná a delší dobu trvající práce.
A tento týden mám teda opravdu nabitý, dneska mám dva pořady, dvouhodinové a jedu bez přestávky až do pátku, kdy mě požádal Zdeněk Chytrá, abychom zase jednou za čas udělali společný pořad. Bude to velmi zajímavé, jsou tam dobré zajímavé témata, takže to uděláme v pátek spolu. Tak tenhle ten týden bude opravdu, opravdu nabitý a pracovně hodně náročný. Takže děkuji ještě jednou touto cestou všem, kteří jste se nás tam odchytli a kteří jste nám dokonce říkali, že se považují za členy rodiny Svobodného rádia. Takže díky moc, udělali jste nám velikou radost. Tak a teď jdeme na vaše otázky a znova říkám, můžete i telefonovat. Zdravím do studia Beta, držím pěsti a držme spolu proti všem. Rebelka Zavířova, Karla Princová. Zlo bude poraženo. Paní Karlo, já bych si to taky moc přál, aby zlo bylo poraženo. Já proti tomu zlu bojoval v minulém režimu. A byl jsem označován za asociála a já nevím za to a byl jsem dehonestován a popotahován policajtama. A jenom proto, že jsem chtěl, aby to zlo, které tady vládlo v minulém režimu, tak aby skončilo. Proto jsem přivítal s velkou nadějí a radostí 89. rok, ale hned, představte si, že hned v květnu roku 90 jsem z toho nadšení a z té euforie byl velmi, ale velmi vyléčen tehdejším prezidentem Havlem. A to, když květnu 90 prohlásil, že nebude stíhat bývalé estébáky, bývalé policajty, vyšetřovatele, ani ty, kteří se nějakým způsobem provinili proti lidem. Taky byl stíhán jeden jediný člověk, jestli se pamatujete, a to byl pan Miroslav Štěpán, který si to i odseděl. Ale velkým paradoxem, než šel sedět, bylo, že on totiž zcela jasně řekl, co nás čeká. Že nám nebude patřit nic, že budeme montovna, že budeme skladovou zemí a že budeme jenom průtokáčem pro východ-západ. Měl pravdu. Už nám nepatří vůbec nic. Ani ta voda, ani Pravčická brána, ani Hora Říp, nepatří nám vůbec nic. Já jsem zvědavý, kdy nám seberou i naše vlastní domy. Tak, mám tady telefon, vemu ho. Dobrý večer, vydržte chvilku, beru si sluchátko. Tak, teď si můžeme povídat. Dobrý odpoledne. Dobrý den, prosím vás, já teď poslouchám Svobodné rádio, tady Jagošová Magdalena Zlipová, Jižní Morava, číslo popisné 302 1969, 24.5. A chtěla bych se zeptat, prosím vás, tady já jsem poslouchala ten Příčov a jsem vaše posluchačka. Prosím vás, ale stište si rádio, ono to je slyšet. Jo, už to mám vypnuté úplně. Tak, už to skončilo, děkuju. Takže slyšel jste mě? Ano, slyšel. Ano, a já bych se vás chtěla zeptat, jako samozřejmě tady tyto problematické věci už delší dobu vědí a já bych se chtěla zeptat, co ti lidé z té ČT, kteří nás tady tak manipulují těma davama, a není pravda, že nás je ještě málo, je jich hodně. Já jsem na dědině, která má obyvatel 1500 a bez města 1000 lidí má úplně stejné názory, co já. To jsou na Jižní Moravě, jo? Proto jsem se tady představila i s datumem, i s číslem. Ano. Mě na tom už nezáleží. A tak bych si chtěla zeptat, jak oni si myslí, že dopadnou, i když my půjdeme. Oni půjdou také. Oni jsou zatím jsou použitelní, jakože takhle. Teď budeme likvidováni my, ale oni půjdou také, protože oni nic neumí a už jich nebudou také potřebovat. Máte jestli pravdu. Jestli to nedochází. Máte pravdu. Víte, oni zatím jim těm vládám, a nejenom u nás, ale všem, které byly dosazené, tak oni jim mazali met kolem huby tím, že podívejte se na Špidlu.
Díky Špidlovi jsme se dostali do Evropské unie, protože nám vykreslil Evropskou unii jako rána na zemi a většina lidí zásluhou té České televize a dalších mainstreamových médií tomu uvěřila. A jsme tam a je to žalář národů horší než Rakousko-Uhersko. A jak to padlo? No samozřejmě dostal jako odměnu za to, že nás uvrhl a vzblbnul do toho žaláře, kde nás totálně rozkradli, tak dostal místo evropského komisaře a teď si představte, že má doživotní důchod přes 500 tisíc měsíčně. Nestojí to za to? Co mu to pomůže jako z takového vyššího morálního i mravního principu pro budoucnost? On má taky určitě rodinu a svoje děti. Ty nepůjdou, myslíte si, že ti nepůjdou, že to budou ti vyvolení v té zlaté miliardě? Já budu pokračovat. Oni si tito lidé myslí, že to tak bude pokračovat, ale velice se mýlí, protože těch vyvolených je opravdu velmi málo. Až budou, tyto lidé jsou použiti a budou odhozeni, ale budou v podstatě zlikvidováni stejně tak, jako my všichni ostatní. Protože ti, kteří budou potom na tom vrcholu té pyramidy, těch je hrozně málo. Přesně tak. No. A tito lidé si to neuvědomují. Já jsem se bavila s jedním filozofem, který teda jako je profesor a prostě dělá přednášky po celém světě, vysoce uznávaný, jo. Je to teda jako Čech, ale nebudu tady teda jeho jméno říkat. Máme ho v rodině. A oni se o tom baví normálně v zahraničí, mezi těma dospělýma. A ani oni, kteří jsou natolik inteligentní a natolik vzdělaní, že by mohli být takzvaně použiti jako na něco, tak ani oni v tom programu nejsou. Tak ne tak nějaký odpad, ne tak nějaký institut, jak je to ten institut, kde je ten Pavel a tady tyto. Aspen institut. To jsou všecko chudáci, jako prostě, kterým to nemyslí. Oni nemyslí za rožek, oni myslí jako jaksi divně prostě. Oni si to nedovedou vůbec domyslet dokonce. Jo, tady tyto hlasatelky na té ČT1, jo, tak to jsou nepoužitelní lidi, to už jsou použitelní ti otroci, kteří umí udělat v těch fabrikách, jo, to už jsou víc použitelní. Víte, oni ti lidé zaprvé jsou tak vymití, že věří tomu, co říkají, a nevěří tomu, co říkáme my, i když si už mohli stokrát přesvědčit, že to, co označují oni za konspirační teorie, takže se ukázalo jako pravda a mě připomínají strašně moc veliké množství německých židů za druhé světové války, za nacismu, kteří nevěřili zvěstem o existenci vyhrazovacích koncentračních táborů, protože o holokaustu se vůbec nemluvilo, to bylo označené až po válce Izraelem a oni tomu nevěřili. Protože to bylo také všechno tutláno, tak jako je tady tutlaná pravda. To bylo naprosto stejné. A když tomu uvěřili, tak stáli před těma plynovými komorama, před těma umyvárnama. Jo? A tyhle ti lidé tomu neuvěří taky, až potom budou stát někde, kam je vykopnou, ale oni si neuvědomují ještě jednu věc. Oni nás nevyhladí všechny. A ten hněv lidský se obrátí proti ním. Věřte tomu, že oni tom budou velmi špatně. Lidé, to je mimo rádio, já vám říkám, jsou lidé, kteří si dělají už seznamy tady těchto lidí, kteří slouží tady tomuto systému. Ti lidé nejsou vůbec známi, jsou to obyčejní lidé, kteří se potom někdy přihlásí, jo? Aby jsme předešli, jako jak se tam zmiňoval, to, aby jsme předešli volit ty takto čistých lidí, jako takzvaně, kteří se míní nastolit místo tady té skorumpované vládě, jo, že oni mají ten záložní plán, tak já s tím vůbec nesouhlasím. My bychom měli trvat na tom, aby byli zvoleni ti odborníci, jako je ten Štěpán Noveský, a tady tito. Ano, musíme na tom trvat. Jako kterým opravdu na tom záleží, to jsou odborníci a třeba i ten pán Stanislav, já nevím, jak se on dělá, ten pořád, Novotný. Ano, i ten je vynikající prostě, ten opravdu je srdce, on se bije, jo.
On se opravdu bije za nás. To jsou všechno velicí odborníci, kteří zastávali vysoké funkce a hodili to za hlavu, protože tím, jak se postavili za pravdu a hlásají neochvějně a veřejně tu pravdu, tak se vyřadili z toho, řekl bych, vláčku těch mocných a těch placených a jsou pro ně nepřátelé. Jo, a proto si jich musíme víc vážit. A teď bude jejich čas, teď přichází jejich a čas. A právě tito lidé by měli zastávat ty funkce v té vládě. Přesně tak. Přesně tak. A je potřeba, aby se tady objevil někdo, já to třeba navrhnu Standovi Novotnému, aby začali vytvářet už, pokud to nedělají tajně, začali vytvářet novou vládu těchto skutečných odborníků, které by měli potom lidé pomoc prosadit do vlády. Ano, ano, to je výborný plán, já vás úplně uznávám a souhlasím na 100%, co říkáte. A ještě bych se chtěla zeptat, vy jste tam mluvil o té demonstraci, jelikož já mám i šijat, já nemůžu nikde moc jezdit, do auta si nesednu, v té Praze a já jsem okres Hodonín, jo? Jo. Tého 3. září. 3. 3. září. Haló? Haló? A paní nám vypadla. Nevypadla, já jsem u telefonu. Tak to je 3. září ta demonstrace v Praze na Václavském. Ano, ano, ale já jsem se chtěla zeptat, vy jste říkal, že tam budou i lidé, s kterými byste si třeba ruku nepodal. Ano, jsou. No, já nejsem tak znalá úplně, protože já spíš tu filozofii a historii a tak a jako osobní zkušenosti s těma lidma nemám, tudíž já nevím. A vy nechcete zveřejnit, jako aspoň kteří lidé to jsou takzvaní, když se teď staví za tu správnou věc. Nechci a právě proto, že tito lidé, víte, když si Winston Churchill, známý komunistobijec a nenáviděl komunismus jako takový, jako doktrínu, tak když se spojil se Stalinem, s Sovětským svazem, tak mu to antikomunisti v Británii vyčítali a on jim odpověděl tou větou, okřídlenou známou větou. Když chci porazit Lucifera, tak se spojím i s čertem. A tady ti lidé stojí na stejné straně barikády, ale já jim zkrátka nevěřím, protože o nich vím strašnou spoustu věcí a proto jsou to lidé, se kterými bych si ani nepodal ruku. Nebudu je tady jmenovat jenom proto, abych tu vlasteneckou frontu, která se musí teďka spojit, tak abych ji ještě nerozbíjel. Ano, je to rozumné. Dobře. Máte na to právo, plné právo na tady toto. Samozřejmě to váš názor v pořádku. Ještě jsem se chtěla zeptat, jak takhle čtu různé knihy, no tak samozřejmě něco je z té historické ohledně fašismu, nacismu a tak. A původně takové ty zveřejněné věci byly, ještě jsou, a nevím, jestli je to k dohledání, dočetla jsem se to, že Hitler ze začátku neměl v úvahu úplně ty Židy jako dostat, jako ničit. No že jistě, on že měl ne. Ten jeho plán byl proti Slovanům, ale protože neměl dost peněz, tak začal první ty Židy, aby si nagabal ty jejich majetky. Co je na tom pravdy? Byl je to naprostá co? Pravda. Hitler se spojil ze sionisty. Na jednu stranu máte organizaci židů, salfistických židů, ano, to jsou ano. Praví židové. Já jsem slyšela právě, že ty židy, kteří se rozčilovali, to jsou záznamy za druhé světové války polské, jak žid mohl zradit žida. To jsou ještě doteďka možné si ty záznamy pustit, a tam je to všecko tak jako, není to tam konkrétně, ale vám to dojde. Teď si představte, že on spolupracoval s těmi sionisty, s těmi Chazary a dokonce pustil ty nejbohatší sionisty z Německa, včetně veškerého vybavení jejich fabrik do zámoří, do Izraele, do Palestiny, pustil je. A pak se ptal toho šéfa těch sionistů, co s těmi ostatními židy. A on řekl, na těch nám nezáleží, dělejte si s nima, co chcete. A důkaz je,
když se ti Židé dostali na loď do Spojených států ve Španělsku a v Portugalsku, tak museli, ta loď je musela vyložit, protože je odmítli ve Spojených státech, v Izraeli a vůbec všude přijmout. A museli se vylodit a tam je frankistická policie pochytala, poslala je do Francie a tam šli potom do různých koncentráků. Ano, krásně se o tom píše Erich Maria Remarque, Černý obelisk. Jo. Tak jo, to je pravda, toto se stalo, ano, to je pravda, to se pěšně ví, tohleto. No, dobře, tak vám moc krát děkuji a děkuji vám taky za ten pořad. Já jsem k vám ještě v životě nevolala, je to poprvé a musíme stát při sobě, modlím se, každý den se modlím, a jako protože jsou věřící, hluboce věřící a takže, aby bylo, pokud jste odposloucháni, aby bylo všem jasné, takže Jagošová Magdalena, okres Hodonín, 24.5.1969, číslo popisné 302, ano. Naschledanou a přejte krásné dny a mnoho úspěchů ve všem. Vám na taky. Každodenní bázi vašeho života, na všech úrovních vašeho života, ano? Ano, zdravím, děkujeme vám taky, naschledanou. Tak a já teď mám další telefoná. Tak slyšíme se, dobrý večer nebo dobré odpoledne? Dobrý večer. Já si jenom stlumím druhý telefon. Výborně, já vás slyším z obou. Vy mě taky slyšíte, pane Já vás slyším dobře, ano. Výborně, já vám volám ze slunýho Švédska, z jižního Švédska, můžete mě mít místo pana Vajíčka, jak jsem to slyšel, který původně byl ze Švédska. Já vám chci hrozně poděkovat, já vás poslouchám skoro každý den, jo, i reprízy, protože pro mě je to hrozně zajímavý. V Česku jsem poměrně dost často, takže vím, jak to tam asi tak vypadá. Malinkou otázečku bych měl, prosím, abych vám nevolal jen tak na plano. Mně to trochu připadá, že jako ta krize ropná a společenská finanční je nejhorší v těch východních zemích, jako v Česku a na Slovensku. Tady v té Skandinávii to zatím není tak hrozný, ale určitě to sem přijde. Mám jenom malou takovou otázečku. Není to tak, že v první řadě budou obětovaný tyhle dvě země? Česko je na tom ze všech států Evropy nejhůř. Ano. Slovensko je nás za námi. Samozřejmě veškeré úsilí nového světového řádu je v první řadě zaměřeno proti Slovanům. Protože Slovani měli být vyhubeni, v podstatě už Napoleonem, předtím to byli různí Mongolové a různí asijské národy, nakonec naposledy to byl Hitler. Nikde se o tom nehovoří, ale nejvíce zemřelo za druhé světové války zásluhou Němců, německých nacistů a fašistů, Slovanů. Zemřelo jich na 28 milionů Slovanů. Jo, a nikde se nemluví o tom, že to byla genocida. A proto ten nápor směřuje především na střední a východní Evropu. Proto ta válka z Ruska s Ukrajinou, aby se navzájem vybíjeli Slovani. To všechno je konstrukt, to všechno je technikálie, která byla připravena. A oni potřebovali na té Ukrajině mít poslušného kašpárka, který je navíc ještě kokainista, proto mu spolu ty peníze, ano. Aby se vybíjeli a vznikla tam nenávist Slovanů vůči Slovanům. Jak vidíte, podařilo se jim to. No a dokonce jsem tady četl takový názor, že má tady vzniknout ve střední Evropě takzvaná Bohara. Jako je Sahara v Africe, tak v Evropě, ve střední a východní Evropě měla být Bohara od Bohemia. Proto tady se dělá všechno proto, aby se neudržela v krajině voda. Proto se likvidují lesy,
proto se muselo přes neziskovky zabránit klasickému ošetření lesů proti kůrovci. Jakmile nejsou lesy, není voda. A toto je záměr proti slovanstvu. Veškeré, ale ono i ve Švédsku, to zase Švédsko je výstavní stát integrace muslimů. Po Velké Británii je to nejvíc muslimy zasažený stát a Švédsko nebude čekat nic dobrého, protože vemte si, že teď to vypadá, že buď ve Británii po tom šílenci Johnsonovi, válečném štváči, tak ano, se dostane do premiérského křesla buď muslim další, Sinuk, Ježíš, jo, anebo stará šílená ženská Trasová. Ta psáno Trusová, jo, Trasová. Jo, já vím, no, no. A to je, v podstatě to by byl konec Velké Británie, jo, ale ono to v té Skandinávii není o moc lepší. Já jsem si přečetl, bylo to v angličtině, na švédských nějakých webech, že jsou ve Švédsku oblasti a města, kam se bojí i policie, a kam, kde nechají ti muslimy řádit, jak chtějí, třeba dokonce část, myslím, že to je Göteborg, potom... No, v těch velkých městech. Ano, já, ano. Já vás nerad, pane Kapal, přerušu, no máte pravdu, sem přišlo v roce 2015 160 tisíc muslimů. No. Jako společně s Německem na počet obyvatel, to jako bylo nejhorší. A nedaří se jich integrovat těch v oblastí, které jsou i pojmenovaný, jo, tak nějak trošku handlivě, tak je přes 70 ve Švédsku. To znamená, oni tam mají svoje šaria, svoje, že jo, policajti tam vlastně ani skoro už nechodějí. Takže tohle to tu Skandinávii zničí. Přesně, jo, tak, ano. My jsme se z toho tak nějak vyhrabali, ale oni rodějí děti rychle a prostě pak to tady všechno umlátí čepicema. Ale napřed teda to mě to nenapadlo, tohle spojení se Slovanama, to máte určitě pravdu, a s tou vodou a tohle, těch věcí je prostě hodně. Jo, a člověku je toho smutno, ale já vás rád poslouchám, protože to, co se děje tam, to přijde v bledě modrom, tak nějak postupně i sem. To přijde po celé Evropě. Takže aby jsme byli připraveni. Ano, ano. Pane Kapal, vy ještě můžete mluvit, já se s váma rozloučím, já vám moc krát děkuju a přeju vám velký úspěch a hlavně zdravíčko taky. Děkuju, mějte se hezky, naschledanou. Prosím, naschledanou zatím, naschle. Tak já vemu další SMS-ku, jen co se mi to tady otevřem. A tak, dobrý den. Poslouchala jsem prohlášení pana Vrábela, který tu demonstraci 3.9. pořádá a překvapilo mne, že prý pana Okamuru zvali a on prý tam nebude, nevím proč. Nelíbilo se mi, že o něm nemluvil zrovna kladně. Poukazoval na tříštění hlasů, že Tomio jakoby chtěl všechny hlasy pro sebe, takže jeho prý nevolit. Ti malí nechápou, že SPD je jediná ve sněmovně a má na ten potenciál tam zůstat, ale tříštění hlasů do malých stran je na nic. Hanka z Prahy. Paní Hanko, to mě na pana Vrábela mrzí tohleto. Protože pan Vrábel, kdyby sledoval prohlášení pana Okamury, tak Tomio Okamura tvrdí, že on osobně nebude chodit na žádné demonstrace, které pořádá někdo jiný, ale že tam pošle, nebo že se domluví s dalšími významnými členy SPD, kteří tam budou hovořit. Na demonstraci na Václavském náměstí vím přesně, že tam bude 3.9. hovořit Jirka Kobza. To je po Okamurovi snad nejznámější člověk v SPD. A možná, že tam bude ještě někdo další. Ale ten pan Vrábel si neuvědomuje jednu věc. V případě, že by se tam vyskytla jakákoliv řekl by incident, že by to mainstream
okamžitě hodil na vrub SPD. Podívejte se jenom, co se děje u Babiše. Babišovi tam ukradl nějaký kluk 14-letý, který vypadal jak 30-letý, veliký, dvoumetrový, fousatý, mikrofon. On to byl tady autista, byl určitě navedený. A policajti zasáhli a spadlo to na Babiše, že Babiše hlídají policajti a že to je strašný, že by měli jít proti němu. A byly ty policajti, kteří ho, toho kluka, který ukradl zařízení, cizí zařízení, což znamená trestný čin zlodějny, tak bude vyšetřovat GIBS. Umíte si představit, co by se dělo proti SPD z pozice paní Pekarové, pozice pana Rakušana a dalších těchto zrádců, kdyby byl Okamura na nějaké téhleté akci, kterou nepořádá a tudíž nezajišťuje bezpečnostně, kdyby se něco takového strhlo, tak ho roznesou na kopitech. Roznesou ho na kopitech. Tohle si musíte uvědomit. Okamura se nevyhýbá spolupráci. Okamura se vyhýbá nepříjemnostem, které by odneslo SPD. A říká, že plánuje udělat vlastní demonstraci, samozřejmě pozve také ostatní nějaké, a tam, že bude mít na svém triku zajištění bezpečnosti. A druhá věc, otříštění hlasů. Já jsem podpořil na osobní žádost pana Vrábela, tedy mailovou, osobně se s ním neznám, tak jsem podpořil tuto demonstraci z toho důvodu, že je potřeba sjednotit síly na to, aby se tato vláda padla. Na druhou stranu jsem přesvědčen o jednom historickém faktu. Já jsem tady rok, možná rok a půl říkal, že jediná strana, a je mi, která je relevantní a která je v podstatě zaručená, že bude ve sněmovně, je SPD. A každá jiná strana z těch menších, ale i z komunistů a z sociální demokracie, že ten, kdo je bude volit, volí de facto pětikolku. Rok jsem to tady říkal, skoro pokaždé v tomhletom pořadu. Bylo to platné málo, nechci být sprostý. A dopadlo to tak, jak to dopadlo, že ti hlasy těchto lidí, těch malých stran a nových stran, tak, a mnohé z nich byly nasazené, prosím vás, Šlechta byl nasazen, ten dělal 30 let nejvyššího policajta Národní centrály organizovaného zločinu, snad si nemyslíte, že půjde teď proti svým vlastním lidem, a jeho partnerka je bývalá nejvyšší zástupkyně, takže Šlachta a jeho přísaha, to byly nasazení, nasazená strana s jedním jediným účelem, oslabit skutečnou opozici. A jestliže pan Vrábel říká, že, a já to nevím, neslyšel, tak já říkám, pokud to říkal, já se na to zeptám, pokud říkal nevolit SPD, pak nebude mít mou podporu. Protože já jsem skutečně přesvědčen, že teď by se všechny strany měly sjednotit, zahodit svoje ego a myslet si, že jako vůdce nějaké strany se dostane do sněmovny. Nedostane. A měli by se pokorně domluvit s SPD, domluvit se na místech na kandidátkách a jít jednotně. Protože za 3,5 roku, jestli vůbec ještě budou volby, jestli vůbec ještě bude existovat Česká republika, tak bude SPD zase jednou jedinou stranou, která má ne šanci, ale jistotu, že se do sněmovny dostane. A teď je největší problém v tom, a teď to musím říci, máme tady několik elektorátů voličů. Voliči pětikolky jsou kamení. Ti zkrátka budou volit pětikolku, i kdyby jim... To jsou ti Židé, kteří nevěří, že to, že nás zrazujou, a uvěří, až budou stát před těma branama těch sprch. Na ty se žádná strana nemůže zaměřovat. To je celá pětikolka. Ty jsou kamení. Pak tady máme voliče ANO. Ti jsou... Ti mladší jsou trošičku rozvyklaní, ale většinou jsou to starší lidé,
kteří na Babiše nedají dopustit. A ať se nám to líbí nebo nelíbí, Babiš byl jediný premiér, který důchodcům přidal nejvíc peněz. Žádný jiný premiér to neudělal, žádná jiná vláda to neudělala, Babišova vláda to udělala. A to nejsem jeho kamarád a jeho příznivec. Takže ti skalní voliči KSČM budou volit zase KSČM a zase zbytečně. Skalní voliči sociální demokracie taky. Na koho tedy útočí tyto skupiny? A jestliže pan Vrábel skutečně řekl, a já to nevím, ale jestli to skutečně řekl, tak je to jenom fakt, že se snaží tříštit ty hlasy on. Protože každý by se strašně rád vyšplhal do sněmovny po Tomi a po Okamurových zádech. Strašně rád. Do prčice práce, já to tady říkal rok. Proč všichni chtějí, aby se k ním přidal Okamura? Proč, jestli se chtějí spojovat, se oni nepřidají k němu, když je daleko úspěšnější? Tak to je. A faktem je, že v poslední době, a to ty výzkumy jsou cinknuté, tak roste volební potenciál SPD poměrně dost. A já jsem přesvědčený o tom, protože SPD dělá dobře svou práci ve sněmovně, i když má pouze 20 poslanců. Teď se domlouvají s ANO a budou žádat demisi vlády kvůli tomu mafiánovi Mlejnkovi, který dělá šéfa špionu. To je do nebe volající. Budu o tom hovořit zítra s bezpečnostním expertem Janem Skalickým. Takže toto by dneska nemělo vůbec zaznít od pana Vrábela. Já mu zítra se ho na to budu ptát. Tak další SMSka. Dobrý den, pane Kapal. Dne 3.9. bude protest proti fialové vládě. Není to málo, jenom jeden den. Mělo by to být několik dní v kuse a ještě by se měly přidat firmy, policie, zdravotnictví. Jich se to taky týká a hlavně by to měla vysílat Česká televize nebo nějaká soukromá televize, jako v 89. roku, aby všichni lidé viděli a přijeli podpořit český lid. Od přátel vím, že přijedou podpořit i bratia Slováci. S pozdravem Horňáková. Paní Horňáková, aby protestovala policie, na to zapomeňte. Všichni policajti si v době, kdy budou díky krizi, která tady bude strašlivá, tak budou jediní státní úředníci, a to jsou policajti taky, kteří budou mít jistotu příjmu. Protože se obávám, že se budou zavírat fabriky, už jsem o tom hovořil v první části, a bude nám tady přibývat strašně moc nezaměstnaných, tak policajti proti vlastní vládě, proti svým chlebodárcům nepůjdou. Naopak, pokud by policajti dostali rozkaz střílet ostrými do davu, tak budou. Já jsem o tom přesvědčen. Jsou mezi nimi slušní lidé, kteří by to neudělali, ale jejich menšina. Tak, to je jedna věc. Teďka zdravotnictví. Ve zdravotnictví to je tak, že třeba u mě vystupovala jedna paní doktorka, která nesouhlasila s očkováním proti covidu, ale bála se u mě vystoupit, a není to doktorka Peková, ta se nebála, protože by jí okamžitě vyhodili z práce. Dokonce když řekli, jakmile vystoupí proti očkování na Svobodném rádiu, dostane výpověď. Takže ty zdravotníci stateční tam budou. Ale jíst se chce všem. Dalše, vysílat to bude TV Raptor na internetu. Aby to vysílala Česká televize, paní Horňáková, to by muselo být úplně jiné vedení České televize. To vůbec nehrozí. Tak a proč myslíte, že v 89. roce to začala vysílat Česká televize? Protože to bylo domluvené, a vědělo se už od května a domluvilo se předání moci v září 89. Vůbec ne nějakou revolucí 17. listopadu, to bylo jenom divadlo. Bylo to domluvené. A vedení České televize tenkrát už vědělo, že se otočí, že se to všechno otočí, a proto to začalo vysílat. Poslouchejte v úterý knížku Oskara Krejčího
s názvem Sametová revoluce. Tam to všechno Oskar popisuje. Takže pokud tohle se nebude, tak to Česká televize vysílat nebude. Tak a další věc ještě jedna. 3.9. není poslední den, kdy se bude demonstrovat. Já se domnívám, že a souhlasím s tím, že největší demonstrace by se měly začít konat až v době, kdy začne zima, kdy začne topná sezóna. Protože teď, když je teplo, léto, vedro, tak ti lidé si ještě neuvědomují, že budou mrznout jak holubí trus ve svých vlastních bytech a domech. Jo, nebo v zbytech, v soukromých domech si ty lidi zatopějí. Ale tam potom bude pravý dobu na milionovou demonstraci. A tuto dobu plánuje udělat demonstraci Tomio Okamura. Teď je brzo. Je teplo, jsou dovolené, lidé se chtějí odpočinout od politiky, protože toho máme za celý rok spoustu, nic hezkého nás nečeká, tak si chtějí užít, aspoň jsem to takhle slyšel od některých lidí, co mi to psali, že si chtějí ještě jet k moři, protože už se tam nikdy asi nedostanou. Takže k moři se jezdí, protože je to lacinější v září, začátkem září a během září, takže já se osobně domnívám, přál bych si, aby 3.9. byl Václavák plnej. Moc bych si to přál, aby ti zmetkové ve vládě viděli, že už toho mají lidi dost. Ale nebude to ta největší demonstrace. Ta přijde až se začátkem topné sezóny. A právě proto to ta vláda věděla a právě proto mám vztek na prezidenta Zemana, že jim šel na ruku s tím, že vyhlásil komunální a senátní volby už na 24. a 25. září, kdy ještě bude až tak teplo. Většinou, jestli si pamatujete, tak začátkem 90. let byly komunální volby v listopadu. Já si pamatuju, že první komunální svobodné volby byly 10. a 11. listopadu 90. A teď to dali pak tedy v říjnu. A pak to dávali furt blíž a blíž. A teď to udělali schválně, aby ty volby byly ještě v době, kdy nebude pořádně rozeběhnutá topná sezóna. Je to svinstvo, co na nás dělají. A ten potom budou, pak budou demonstrace. Jenomže oni na nás chystají covid. A ten covid nás zase zamkne doma. A kdo neposlechne, tak ho zavřou. Tyhle ti se na nic nevohlížej, na žádné zákony, na nic. Tak poslední SMS-ka. Dobrý den, pane Kapale. Máte pravdu s tím Miroslavem Štěpánem a jako dnes slyším pracovníky ČKD, když k ním mluvil, že jim nebudou rozkazovat děti. Myslel studenty, kteří neměli o řízení státu ani páru. Tak všichni pískali a řvali, nejsme malé děti. Vůbec nepochopili, co tím Štěpán myslel, a všechny vystupovali jenom na sebe. Dneska vidí výsledky. Silvie z Ústí. Ano, paní Silvie, já jsem si na to taky vzpomněl, pan Štěpán měl pravdu tehdy, protože na jeho slova došlo. A byl jediný, který si svoje působení v KSČ odseděl. Ku podivu si to neodseděli ti vyšetřovatelé z STB. Ty, kteří vyšetřovali lidi, kteří se nehodili režimu, tak ty potom, a já jsem čuměl jak blázen, přešli do novodobé porevoluční policie a honili zase stejné lidi, jako jsem třeba já. Zvracet se mi z toho chce. Tak, vážení přátelé, já se s vámi rozloučím teď, ale od 20. hodiny se tady bude tady Tomio Okamura a můžete se ho vy sami zeptat, jak to s tím 3. zářím, s tou demonstrací je. Ale znova opakuju, budu se muset zítra, dneska večer nebudu mít čas, zeptat pana Vrábela, jestli skutečně řekl, aby nevolili lidi SPD. Protože pokud to skutečně řekl, pak je to jasné, proč se snaží dostat do politiky. Ode mě je to všechno, přeju příjemnou hodinku, než se tady objeví Tomio Okamura.